Co pak vás trápí? Ale doufám, že bude suchý podzim. Budu dělat střechu. Až na podzim? Ale vždyť je jaro. Paninko, stavět se musí postupně, aby do sebe všechno časově pasovalo. O to neurychlíte. Nám to ale časově pasuje už teď. Že jo, Kájo? No jasně, Helus to má vychytaný. Ten jejich kompletní cihelný systém je jako skládačka. Helus v tom má systém. Nabízí všechny standardizované komponenty pro hrubou stavbu. Šetříme čas, protože pasují. Helus s úsměvem a lehkostí.